Čau, já jsem Algernon a vítám vás u nových 20 faktů. Dneska se podíváme na 20 faktů o 20 faktech. Pokud jste podobné videa ještě neviděli, tak je opravdu nedoporučuji. Nestojí to za to. Nezapomeňte hodit na video like, protože potřebuji views a prachy. Díky. 20 faktů je fakt rychlý formát, který uvidí spousta lidí, protože v názvu máte přesný počet toho, co lidi ve videu dostanou. 20 faktů je snadný YouTubeový formát, který můžete velice snadno a dobře milkovat. Ve 20 faktech můžou často zaznít nesrovnalosti nebo špatné informace, protože tvůrce tohoto formátu si často neuvěřují fakta. A jak by řekl DJ Knír, uvěřujte si fakta. Do 20 faktů často můžete dát naprosté blbosti a nepodstatné informace, jako víte, že tento herec hrál i v jiných filmech? 20 faktů můžete mít splácaný fakt rychle, klidně i za 2 hodiny. Stačí najít první článek na internetu, který tam uvidíte, postavit se před kameru, začít to číst a dělat hromadu jump cutů. 20 faktů je skvělé pro lidi jako já, co chtějí mít rychlý a líný content, který bude mít spoustu zhlédnutí. 20 faktů se dá udělat fakt rychle a na cokoliv. Filmy, seriály, herce, herečky, videohry, o vašem pipíkovi a taky o totálním odpadu. 20 faktů videa velice často obsahují 20 faktů. Počkej, mám stát na téhle straně. 20 faktů videa často obsahují 20 faktů. Po 8. faktu většinou následuje fakt 9. 9. faktu zase předchází fakt 8. Víte, že ve videích 20 faktů je často hromada informací, které zapomenete ještě než stihnete dokoukat to video? No fakt, zkuste vyjmenovat aspoň polovinu faktů, co jsem tady zatím řekl. Pro tvorbu 20 faktů není dobré chodit pro fakta na ČSFD. Tam ty fakta totiž píšou uživatelé, kteří můžou často psát totální kraviny a neověřené informace. Když točíte 20 faktů, často to mimo ty katy vypadá zhruba takhle. To je další posraný fakt. Jo, tady. Teď se postavím tady. Dobrý. Můžu ho přečíst. Upřímně, udělat 20 faktů o 20 faktech je náročnější, než se zdá, protože vymýšlet takový kokotiny je fakt náročný. Upřímně, 20 faktů se velice těžko natahuje na 8 minut, proto jsou fajn variace typu 50 faktů nebo 100 faktů. Formát 20 faktů vám vystačí i na 245 videí a klidně mnohem víc. Díky formátu 20 faktů můžete flexit před klukama z družiny, že máte víc znalostí než oni. Avšak může nastat moment zklamání, kdy zjistíte, že kluci z družiny se taky koukají na 20 faktů. Ve videích 20 faktů se můžete dozvědět i epické informace, jakože každý Avenger, který měl celou svoji trilogii, přišel o svý ikonický předměty, jako Iron Man, který přišel o svůj obloukový reaktor, Kapitán Amerika, který přišel o svůj štít, nebo Thor, který přišel o své ikonické oko. Pro sérii 20 faktů je v Česku a na Slovensku nejvíc známý YouTuber Steak. Poslední fakt ve videu 20 faktů je většinou fakt 20. No a to by bylo teda všechno pro dnešní video. Doufám, že jste si užili tyto fakta a dejte mi vědět, o čem dalším byste chtěli vidět 20 faktů. No, každopádně prosím, neberte tohle z toho video jako nějaký hejt, je to jenom takové popíchnutí a trochu si dělání srandy tady z toho celého konceptu. Steak nemá ty nejhorší videa na celém YouTube a i já často dělám dost chyb ve svých videích. Je to prostě lidský, ale bylo by třeba fajn se trošku snažit v těch videích zlepšovat a aspoň si ověřovat ty informace, najít si těch pár 30-60 minut navíc na to, aby se mnou dělal třeba zbytečnou chybu. Jo, jak říkám, já sám mám co dost zlepšovat na svém kontentu, takže to prostě berte jako takový fajnový aprílový vtípek. Není to vůbec nic osobního ani žádnej extra hate. Snad jsem vás pobavil, doufám, že pokud se to náhodou dostalo i ke Stejkovi, tak mě nebude chtít zabít, ale taky se pobavil. No, mějte se krásně, uvidíme se příště a tak dále. Čus.